Rok 2024 bude v Litomyšli ve znamení velkých i malých výročí. Některá mají ambice oslovit svět, jiná jsou spíše místního významu. V úvodu lednové tiskové konference je pojmenoval starosta Brídl. 200 let od narození Bedřicha Smetany a zároveň 100 let od odhaleního pomníku, neboť to bylo právě ke 100 letům narození Bedřicha Smetany. A v České republice ty čtyřkové roky vždy znamenají rok české hudby. My chystáme spoustu akcí, to naleznete zde na letáku. My začneme smetanovským bálem 3. února, ale potom pro větší veřejnost 2. března bude městská akce Vyvalte sudy. Samozřejmě letošní Smetanova Litomyšl bude extrémní. Má se tam mimo jiné odehrát všech 8 oper Bedřicha Smetany. Měla by začít tím, že také odevřeme zrekonstruovaný byt Bedřicha Smetany. V městském muzeu bude celé léto nebo od jara do podzimu probíhat výstava Bedřich Smetana a Litomyšl. Litomyšlská knihovna připravuje také hru pro malé i velké, takže myslím, že letos se během sezóny vyplatí do Litomyšle přijet všem milovníkům nejen Bedřicha Smetany, ale obecně hudby. Dále nás čeká v dubnu výročí 110 let od narození dalšího významného rodáka, konkrétně 4.4.1914 se v Litomyšli narodil astronom Zdeněk Kopal. Stejně tak si v dubnu připomeneme 30 let od setkání 7 středoevropských prezidentů. 12. března uplyne 25 let od vstupu České republiky do NATO a 1. května 20 let od vstupu do Evropské unie. V srpnu uplyne 350 let od narození Františka Maximiliána Kaňky, významného českého barokního architekta, který je autor zámeckých hospodářských budov a poté dostavby piaristického kostela. A v září uplyne 140 let od narození výtvarníka Josefa Váchala, který nám zde zanechal krásné a zajímavé malby v portmoneu. V říjnu si také připomene Litomyšl 125 let od úmrtí litomyšlského rodáka Julia Mařáka, malíře, a 120 let od zavedení veřejného osvětlení města, to se mi moc líbí. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. A poté v prosinci, a to konkrétně 4. prosince, budeme slavit výročí 25 let od zápisu litomyšlského zámku na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Na tiskové konferenci 3. ledna se hovořilo o úspěšných investicích roku 2023 v Litomyšli, třeba o dokončeném nadchodu u Smetanova domu, nebo o tom, na co se použily výnosy ze zvýšené daně z nemovitosti. My jsme v roce 2020 zvyšovali daň z nemovitosti na koeficient 3. Úplně jednoduše matematicky, kdybychom nezvyšovali na koeficient 3, Litomyšl by vybírala 10 milionů, tak to vybírá 30 milionů. A my jsme opravdu slíbili, že budeme vždy vysvětlovat lidem a uvádět, co se za to opravilo, že tyto finance půjdou vždy do oprav majetku, protože Litomyšl má majetek v hodnotě 3 milionů. Miliard a prostě je potřeba investovat. Mám velkou radost, že se jak na radě města, tak tady s panem místostarostou v celém zastupitelstvu shodneme, že ty opravy a investice do majetku jsou potřeba, že nikdo nevymýšlí a nekritizuje fakt, že opravdu ve velkém investujeme. A tady na konci je částka, že investovali jsme loni 94 milionů do oprav a rekonstrukcí. Samozřejmě to včetně těch dotací například zrovna do nadchodu, ale ta částka je. Velké investice každoročně, a to je asi naše největší priorita obecně, jsou školky a školy. Myslím, že to jsou budovy, které máme nejvíce v pořádku. Daniel Brídl také připomněl start dalšího ročníku takzvaného participativního rozpočtu. O podporu projektu v souhrnu za 500 000 korun v něm soutěží navrhovatelé z řad obyvatel Litomyšle a integrovaných obcí. Občané pak také o vítězi hlasují v anketě. Nově je výslovně stanoveno, že hlasovací právo nelze delegovat na třetí osobu a je také zakázán jakýkoliv hromadný sběr osobních údajů za účelem hlasování. A stejně jako v loňském roce mohou hlasovat všechny fyzické osoby starší 12 let s trvalým pobytem v Litomyšli nebo integrovaných obcích. Místostarosta Litomyšle Kašpar na tiskové konferenci hovořil o návrhu rozpočtu na letošní rok a o již schváleném zvýšení některých komunálních poplatků. Zaznělo
tady, že se staráme o školy a o školky, to v nejvýznamnější investicí roku 2024 bude modernizace učeben na první základní škole na Chlapecké, na té Žluté. Je to někde zhruba kolem 23 milionů a za námi půjde 10 milionů korun. Tam nám trošku dělají vrásky vlastně termíny, protože škola prostě funguje a za dva měsíce se to úplně asi ta stavba nedá stihnout, takže s vedením školy už připravujeme nějaký plán, kdy se možná upraví školní rok těchto dětí, že se o trochu zkrátí. V reakci na loňskou anketu a náměty od občanů zavedlo město Litomyšl od počátku roku 2024 nové časové jízdenky městské autobusové dopravy. Ale ten dotazník jako byl pozitivní, že hodně lidí tam děkovalo, že si takhle malé město dovolí platit MHD, tak to tam bylo velmi pozitivně jako kvitováno a ti lidé děkovali, byly tam nějaké návrhy o nové zastávky, tady Park Z Kopala možná, že bychom měli doplnit něco na Husovce, tak tím se kolegové zabývají. Samozřejmě je to zejména pro seniory, to je jako myslím jako zásadní myšlenka, litomyšský MHD je pro seniory a pak je teda plné dětí ráno, z čehož máme velkou radost, prostě jedou děcka do školy. Takže tohle nám funguje a přes ten den tam vidíme 5-8 lidí, jak kdy. Ale bohužel jsou linky, kdy statistika by nám řekla, zavřete ji, protože na tu pazuku jelo 7 lidí za měsíc.